Nazdar lidi, zdraví vás Rokinek a vítám vás u dalšího videa. Ano, teďka je to druhý díl z našeho LPčka s modama. Jo, a od minule se tady změnilo opravdu hodně, hodně věcí. Jak můžete vidět, byl jsem těžit. Jo, a ty TNTčka jsou tady k dole. Tady jsem taky si trošku... Tam jsem těžil marble. Jsem narazil na marble, takže nějaký ten marble. Ost, tak. Opravdu dlouho, hodně, hodně dlouho jsem těžil. Takže uvidíme. Snad dneska stihneme. Jo, byl jsem na lohu krav, takže mám tady ledr. A s čím bychom začali? To jsem nechtěl. Ečko. Engine hobbyist Steam. No. No právě teďka přemýšlím. Magmatic Steam. Tenhle ten, no nevím. Tenhle se musí chladit vodou. Takže ten ne, piju, taky ne, pít ne, electric ne, electricity, redstone určitě ne, no ten ne, asi si uděláme kupr. Co toto? Invar? Invar? Tak si uděláme asi steam engine, nebo hobbyist. Je, to jsem nechtěl. Omlouvám se za menší lag. Obys ten asi ne. No já nevím, jako který. Tak já asi si udělám. Ten je z kupru a tenhle je ze zlata. Takže... asi si uděláme tady tenhle ten. Zlato jsem taky těžil. Jde, doufám, že mám nějaký přepálení, protože to budeme potom potřebovat. Takže já si udělám tady tenhle ten. Jo, a jinak už to L-ko jak zmáčknu, tak už to tak nezlobí. Byla tam chyba. Takže já si udělám tady tenhle ten. Takže budeme potřebovat Cooper Gear, Stone Gear, takže nějaký... potom potřebovat, ne, Gravel, nějaký Cobblestone. Tady. Potom budeme potřebovat nějaký... nějaký kupr, ten asi přepečený nemám, ne, nevidím tady žádný přepečený kupr, tak tady ještě mám 8, no. Jo. 3, to je málo. Jo, a dřevo budeme potřebovat. Jo, dobrý, mám tady ještě nějaký, takže tady si necháme přepíct ještě potom nějaký. Takže prvně si uděláme nějaký ty kolečka, tam byly zapotřeby dvě. Takže si uděláme dvě ty kolečka. Tak uděláme si wooden, teď je ošutrákujeme. Tak, tak. Tady k... Teďka... Jo. Jo, jo, jo. Jo, potom bychom si mohli udělat enchanting table, protože jsem našel diamanty. Ano, ty jsem schválně jsem je netěžil, protože jsem si chtěl počkat až s váma, že si je vytěžím. Jo, takže tady už si dáme přepíct jenom nějaký ten kupr, ne všechen, protože ho budeme potřebovat. Hej. Nevím. Water. Bios. Biomass. Zajímavý. Nevím. Takže tady máme 3 kupry. Ještě jeden. Jo, toto je z jinýho Je, to jsem nechtěl. Jo, mám nástroje. Tady mám sapírovej. Rubínovej a safírovej. Ten večík jsem si chtěl udělat původní, jo, toto je z jiného módu a toto je taky z jiného módu. No. Zatím si uděláme, kolik jich potřebujeme. Ještě bych jsem potřeboval
Ne, nemám. Osm, ať neplýtváme uhlím. Jo, tak počkám si tady na ty dvě. Ať už to mám. Všechno hotový, rovnou. Takže... ještě jeden peč rychlejc, jo. Mohl bych si potom udělat Iron Furnace. Myslím, že tady je. Tak. Jo, ještě tady tyhle. A cože to tam ještě bylo potřeba? Piston, železo, redstone, dřevo, shooter. Redstone máme, železo máme. Takže... tady bylo redstone, tady bylo železo, tady bylo, jejda, to jsem tam nechtěl, to se omlouvám. Tak, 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 piston a což je to tam bylo ještě? Silver, silver, to asi nemám, silver. Co silver? Silver. Tady nějaký ne. Co tady dělá, nemůžu dát tady k těm. Silver, ne. Silver. Silver nemáme. Takže si budeme muset přepít. Raz, dva, tři. A ten si přepeču jenom jeden. Protože silver... jo. Jo, dvojklikem, když na to kliknete, tak... vám to ukáže... co... aby vám to vyhledá. Si počkám a dám si tam vypalovat nějaký ten shooter. Jo, tady bych si mohl vzít to uhlí, aby to vypálilo jenom to, co já potřebuju. Protože pak se vrhneme na red power. Tady zase. Engine. A teď už bychom měli mít všechno. Je, to jsem nechtěl. Tak zkusím se shiftem. Jo, máme Steam Engine. Takže a teďka budeme potřebovat wooden conductive. Ty se dělají takhle a wooden, ne, to není moc těžký, ale teď si uvědomuji, jestli mám nějaký sklo. Venku je světlo, tak si půjdeme tady před baráček trošku písku. No, to by stačilo 4, 5, 6, 7, 8. Máme přesně na ten jeden úhlák. Tak. Takže tady si vezmeme náš stone a dáme si tam přepéct písek hezky. Dáme uhlí. Takže. Já bych si mohl udělat tu iron furnace. To se dělá. Já si to udělám. Doufám, že tady je ten mod iron furnace. Aha, tak to jako, teďka jako vím, že mám železa celkem dost, ale radši si teda udělám tady z toho cobblestone, protože je to rychlejší. Tady máme už sklo. Na co jsem to sklo potřeboval? Jo, na dřevěnou trubku. Tak, dřevěná a přidáme redstone a máme... a ještě budeme potřebovat golden. Jo, dobrý, mám. Máme. Takže. Šup, šup, šup. Jo, jo, tak. Přejáme redstone a těch budeme potřebovat víc. Tím budeme potřebovat dvě. Tak, dvě. Už se nám to dopíká. Dobrý, a teď budeme potřebovat... Hooper. Čestko a stone gear. Tak. Takže uděláme si čestku. A stone gear, takže zase tyčky. Se těším, až si potom uděláme crafting logistic systém. Takže to bude taky sranda. Tak, tak, a teď si to, jestli si to pamatuju. Jo, pamatuju si to dobře.
Tak, ještě budeme potřebovat jednu čestku. Přesně o jedno dřevo mě to nevyjde, ale to nevadí. Šup, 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 šup. Tak, hop, a máme to. Jo, tuhle pec zničíme. A dáme si sem ironovou, když budeme tady něco potřebovat, ale teďka si uděláme fur. Tu budeme potom potřebovat, tu iron. Jo, power furnace. Bricky, redstone, copper, gold. Ten copper máme 3. Kolikže tam toho bylo potřeba? Raz, dva. Dva kupry, bricky. Jo, takže to bychom si mohli. Tady mám clay. To je přesně na dva bricky. Dáme tam ten. Tak, nevím, teďka uvidíme. V normální peci na jeden uhlák vypečeme. Je, to jsem nechtěl. Na normální peci vypečeme 8 itemů na jedno uhlí. Jo, to je jak iron. Je. To bude potřeba dvakrát, že? Přesně mi to nevíde o jedno sklo. No, tak to budeme muset dělat. Dvakrát. Je, venku prší. A je dvě. Dva písky. A pryč, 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 pryč. Jo, vidím, že je večer, takže si půjdeme lehnout do postýlky. Tak, uvidíme. Jde, nějak jsem se teďka kouknul na Audacity, vypadá, že se mi tam nějak zbláznil graf. Takže 8 přesných budeme potřebovat. Tak a tady si dáme vypálit sklo. Bricky si vykraftíme hnedka 2. Tak máme bricky. A cože tam ještě bylo potřeba? Jo, machine frame. Na to jsem potřeboval zlato 2 goldy. Jo. Tam určitě v čestě někde sticky mám, ne? Ne, nemám. Tak, to je jedno. Teď mělo stačit na to jedno. Tak, 2 sticky a máme 2 skla. Takže teďka už máme na všechno. Tak, tak, 2 goldy. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Takže máme tady machine framey, pícku, jsme si měli, ne, co ještě potřebujeme. Toto je zase zlato, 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 zlato. Ne, to je spodní, mám zlato, si vezmu pro jistotu 2. Tak, zlato, redstone, redstone, máme tady k tohle. Nepamatuju si to. Furnace a teďka budeme potřebovat pulvarizer. 2 flinty, 2 kupry, 1 gold. Tady mám kupr, jo dobrý, mám kupr. Tak a tu zase musíme udělat toto. Tak, jo, potom mě to tady se dívám, že budu ještě potřebovat jednu čestku. Protože si to chci udělat trošku jinak. Nevím, jak si to kdo dělá, já si to udělám po svým. Jo, flint and steel, ale máme jeden, teda flint jenom. Tak si tady vezmeme gravel a budem se snažit, aby nám vypadla. Ne. Jo, tam jsem si všiml, že tam vypadl. Takže, dobrý, vypadl nám. Že teď už bychom si měli ten pulvarizer být schopni vyrobit. Ne, co ještě potřebujeme? Piston. Co nemám na piston? Jo, dřevo. Ještě nějaký předělám. Tak, teďka už.
by to snad mělo jít. Jeden piston jenom. A to tam můžu nechat. Jo, takže nemůžu. Škoda. Tak, a máme půl varizer. My jsme si mohli zapojit, ne, tady dole vidím hezký místečko, takže... Jak pak si to tady uděláme, takže... Takže už jsem si to vymyslel, takže... Tady je to dva vysoký, tak já si to udělám tady na té stěně. Tady, k čestku. Pulvarizér sem. Toto sem, hupr nad to a teďka. Conductive pipes. Tady golden. Tak. Steam. Ne, uděláme si to, jeď. Jo, tak. A teďka tady k tomu pulvarizéru. Tady máme setup. Takže modrej bude nahoře. Tady na té straně nebude nic. Tady na té straně bude... žlutej. Tady bude... červenej. A zezadu nebude nic. A na peci si to uděláme, že... Takhle si to tady uděláme. Ignore it. A ignore it. Tak a teďka, když si tady dáme těch 50 toho a nějaký to uhlí bychom chtěli. A prosil bych ještě jeden tady nějaký uhlí. Jo, dobrý, mám u sebe. Takže když sem dám uhlí. Jo. Takže je to dobře. Tak jak jsem to chtěl. Tak cobblestone. Máme páčku. Když to zapneme. To jsem nedomyslel, takže pump. No, tak si to asi budeme muset vyrobit. No ne asi, ale určitě. Ne, to si nebudeme potřebovat, takže tak. Hop. Tak. To bylo železný. Jo, to mě připomíná, že si skočím ven pro písek. A teda vidím, že tady dělám... Jo, tady tohoto, to jsem netěžil písek, to se tady celý propadlo. Je, to jsem nechtěl. Tady. Ne, tady. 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 A to je asi všude? Jo, vypadá to, že to mám všude osvícený. Tak. Takže vezmeme si odsud uhlí. To byl teda pěkný fail. 13 písku, to druhý si vezmeme. Takže, co tam bylo? Pump, mining well. Jo. Už si to moc ani nepamatuju, jak se třeba kraftí ten krumpáč. Si to ani nikdy na to nespomenu. Tak. Tak, a tady okolo iron ingoty, ne? Jo. Tak, a teďka tady potřebujem na ten tank, potřebujem, jo. A to si rovnou skočím pro kaktus. Mám hezký před barákem. Tady 3. To by mohlo stačit pro zatím. Jejda, 20 minut už je za náma, no. Taky zajímavý. Tak. Tak, pojď sem, 8, kolikže tam bylo na to zapotřeby? 9.
Tak peč, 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 pícko, peč. Tak, tak. Ne, 8 jenom, no, tak to je jedno. Mining well plus tohleto. To je buildcraft. Jak si to uděláme s golden trubkama? Kaktusy mám tady. Jeden uhlák. Jo, na toto by se hodil nějaký ten redstone engine. Nebo spíš na to spuštění by byl zapotřebí jeden redstone engine. Redstone. To jsem nechtěl, takže opačním. Jo, takže zase piston. Čekáme si. Jdeme tam přepalovat ten písek. Tak, tak, tak. Co nemám dost dřeva? Tak, už by se neměli mít. Tak, tak. Jeden jenom. Nic nepotřebujeme toho. A co tečka? Jo, kolečka. Jo, a taky víc dřeva. To chtělo tak, tak. No vidím, že to je hodně na materiál náročný. Jsem ani nečekal, ale tak budíš. Máme redstone engine, takže si k tomu děláme redstone torch. Tak. Jo, tady tu jednu trubku si uděláme waterproof a golden si uděláme třeba. Tak. Jo, tady bychom ještě mohli dát vodu. To se dáme tady. Tady hezky před baráčkem máme vodu. Tady si půjdem nabrat a je tam zase. Dobrý, jsem se lekl, že se to neobnovuje. Možná budem muset jít víckrát. Kyblík jsem si vyrobil, když chodím dole, tak když by jsem narazil na lávu, tak aby jsem to rychle mohl to, protože se mi ustalo, že jo, tak by jsem si mohl. Já nevím, jak to je. To je. To jsem si chtěl udělat, tady ten hobbyst by byl lepší. To je jedno. Pilku. To bych si mohl udělat. Já si nepamatuju přesně, ale... Kouk si uděláme. Uděláme si... Tady máme nejvíc těchhle modrých. Takže si uděláme tady z těch modrých. Tak, tyčka, dvě železa, jestli si to dobře pamatuju, si to taky nepamatuju. Já si nepamatuju, jak to je. Ach jo. Já si nepamatuju z Red Poweru na... Kdy? Jo, tak 3 styky jsou na to zapotřeby. 1, 2, 3. Tak, železo, železo a... Safír, safír. Jo. A uděláme si to třeba z toho sandstone. Tak, panel, cover. Tady k... T.
tak když tady dáme ten redstone engine a torčku, tak by to mělo začít pumpovat tu vodu. Jo. Uhláky mám. Mám. No, až se to taky rozjede, tak uvidíme. Tak. Teč vodo, teč. No. Nevím. Mně se zdá, já už vidím, že je tma, tak se půjdu vyspat. Jo, postýlku jsem si dal tady na patro, aby mě to nerušilo. To je takový, jako tam si udělám ložnici. Zatím teda budu bydlet tady v tomhletom. Já to tady chci na to spuštění nějak. Tank, tady ten, Aha, Lead, pulverizer, obsidian, No. Nevím. Tady gold ještě. Tady je pr. A co ten, taky bych se mohl říct, co ten pulverizer dělá. O, zlata jsem fakt našel hodně. No, tak, pumpuj. Už to tam něco napumpovalo? Ne. Ten, asi udělám ještě jeden, ten redstone engine. Asi nějaký dřevo, tady si udělám ještě dvě kolečka. Ty redstone enginey nejsou k zahození. Naga engine. Tak. Takhle toto všechno vyhážeme. Tak. Jsem kouknu, jestli už tam něco nenateklo. Ne. Tak. Vidíme, jestli ty dva už budou dostatečný. Dva Minecraft džouly? Ten hobbyist, to je tady tenhle. Golden. Aha. Aha, tak to už by potom všechno vysvětlovalo. Na to může... Tak, to už potom chápu. Jsem si myslel, že když na to dám tady ty kabry, tak, že se nic, že to půjde v pohodě, ale prostě není to v pohodě. Tak, torčku, ať to pumpuje. Jo, už vidíte, že už to pumpuje. No. Jo, vidím, že to nějak funguje. Stíhá to, teďka tady tenhle už odkopnu pryč. Tak tady mám takovou vodu. Ale vypadá to, že je v pohodě tady tenhle ten. Tady to rozemílá. O. O, to vlastně
nějak dělá tu páru. Jo, tady to peče už. Takže tady si můžeme dát nějaký ty itemy. A z každého itemu tady je šance, že vám padne nějaký to navíc něco. No tak. Krásně nám to tady funguje. Tady to jede. Tady máme vlastně jednu čestku a tady máme druhou čestku. Jo, vidíte, už tady máme dva Cooper ingoty. A i to vlastně vypaluje. Když se podíváme, tak... Ne, tady, tady. Jo, teďka to bere půl. A toto jeden, toto až čtyři. Toto až dva. No. No, je vidět. Možná bychom si tady ten engine mohli udělat ještě jeden. No, zatím to stačí. No, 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 no. Vidíte, tady to máme super. Jo, teďka to tady napustí trošku tu vodu. A je furt voda musí být. Takže to vypadá, že to jede dobře. Takže to bude asi potom tady všechno. Jej, já jsem si nechal otevřeno. Je, to vypadá dobře. Jo. A chtělo by to nějaký. Jo, půjdeme se podívat na ty diamanty. Snažil jsem se to tam hodně otorčkovat. Fakt tady vidíte marble, ten jsme našli v minulým díle, ale tady fakt hodně času. Tam jsem se prokopal. Takže... Tady a ty diamanty jsou tam. Jo, tady ještě je toho hodně co na vytížení. Já si musím jenom vzpomenout, kud má se k těm diamantům dne. Tudy, jo. Já se jenom ještě kouknu video settings. Jo, mám to tak, jak to mám. Nevím. Tady jsem si udělal jako kabel z toho cestičku k tomu. Ježíš, kudma jsem, já už si nepamatuju, kudma jsem tam šel. Já jsem se potom tudma vracel, no, nebudu to řešit. Ještě vezme nějaký orečka. Nevím. No jedno, takže... dobrý, máme cobblestone, takže místo třeba tady té jedné torčky. Takže diamanty, jsem rád, že jsem je takhle hezky a brzo našel. Ideální by bylo, když by tady byly tři. Jsme si mohli udělat enchanting table. Vypadá to, že jsou tady jenom dva, jo, další. Takže těch krystalů v tom craftu je fakt... Voty není nouze. A takže diamanty. Tak pojď. Máme jeden diamant. Druhý diamant. Takže máme dva diamanty. Takže teďka hlavně neumřít. No, to je ještě něco. To ani nevím, čemu tohle je dobrý. Když už jsme tady takto výkutu. Tak. Nevím. Musím říct ale na to, že to je taková hle, zvláštní ruda. Mně přijde taková hodně zvláštní.
To je nějaký dvě rudy v jedné, vypadá. Takový byly prorostlý do sebe. Jo. Tak. Radši půjdu tady po tom cobblestoneu. Jo. No, vidím, že máme nějakých 30 minut za sebou, takže to je dobrý. Ale jsem si ani nevšiml. Zkusím nějak prokopat. Takže se mi tam nechce jít. Tak to asi budu muset vzít. No, já už si totiž ani ty cesty moc nepamatuju, kudma jsem přišel a takhle. Aha, tak to jsem se ani nemusel prokopávat. Jo, už to tady poznávám. Tady po hlíně. A už jsme tady. Takhle. Osvěžíme se ve vodě. Tak, hop. Tady to je taková nutnější část. Nevím, chtěl bych sem tohle vydávat nějak pravidelně, tak asi nějak většinou v pondělí, aby to vyšlo. Já nemůžu to vydávat úplně nějak, jako mohl by sem klidně, aby jsem byl rád, když by sem to mohl vydávat častěji, ale já to nemůžu. Já mám totiž pomalý internet, takže já třeba ten upload dělám 24-28 hodin, jo, takže to je takový asi jedna důležitá věc. Gold dust. Cooper. Power furnace. Pulverizer. Gold může nám vypadnout. To je dobrý. To je dobrý. Jo, a teďka, když tady máme uhlí, já to udělám tak, že já tady, a všechno, co tady mám, tak já vytáhnu pryč. Tak a teďka, když si tady dáme settings, tak tady dole nebude nic. Si to nechám prázdný. A tenhle celý stack si tady nechám rozdrtit. Potřebuji tady tohleto. V té peci si to nechám vypálit, teď se to vypálí klidně. Tady co motor? Dobrý. Motor je to dobrý s uhlím. Jo, ty diamanty už jsem si mohl uklidit. Tak. Jo. Tin, máme tin. Ten asi nemáme, co tin? Tin. Ne. Si tady hodíme ještě nějaký ten tin. Dobrý. Tady tohle jede celkem dobře. Ve furnisu to jede. Já si tady tohle nechám dopéct a je, to jsem nechtěl. Si lupnu tady. Když tak promiňte, tady to vždycky, jak se mi to sekne. Tak. Jo, nulová šance, to je dobrý. Coal. Hydrated coal dust. Stone brick, refined iron, aha, tak to nic. Dun.
Ne, to jsem nechtěl. R. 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 Cold. Pícka do pekla. Už bude plně nabitá, takže tohle by mohlo začít fungovat trošku rychleji. Mně se zdá, že to aj jede o něco rychleji. To vypadá... O, to vlastně teďka nic nebere, ta pec. Takže by to mělo jít. Já vlastně potřebuji stack toho coal dustu. Aby jsem vlastně to měl. Aby jsem si mohl něco z toho vyrobit. Takže co se dá z tohoto dělat? To je zajímavý. No. Vím, že toto jde i jinak, nějak. Kompresor. Jak se kouknem, co je OMP. Kompresor. Kompresor. To nevypadá zase až tak složitě. Ale já jsem nenašel rubber. Coal dust. Coal dust ball. Jo. Já jsem teďka přemýšlel. A i v té peci už je to naplno, že? Nabitý. Jo, a tady už to jede. Už to jede rychlejc. Vidíte, že se to dá opravdu hodně rychle. Dělat, tak vidím. Jo, jo, jo. No, vidíte, že už to žere víc, taky to jede rychleji. To potom, když tam máte ty čtyři, no tak to potom jede úplně nějak jinak. Tady se to dokáže rozjet i tak, že to aj ještě vyrábí. Tady jsme jak... Tady to všechno stíhá. No. 1,8, no, tak krásně vidět. Je tam. Jo, jo, tak tady budeme mít došrotovaný uhlí. Šrotujem. Ok, já tady hodím, jo, tady tohleto, tak a tady z tohoto budu dělat tohleto, potom do další doby, ten kompresor, nevím, kde bych sehnal teďka v tuto chvíli gumu. Šup. Jo, tady ten pulverizer jede celkem dobře, já už si tady nastavím. Tak.
dolů. A teďka, když se podívám, tak to žere fakt ty dva, jako fakt to peče hodně rychle, jak můžete vidět. Toto nevím, co to je. Víte, že to fakt teďka v tuto chvíli peče hodně rychle. To je jenom takový, nevím proč to ani dělám, ale tak mohlo by se to hodit. Golden, taky si udělám konduktiv jednu ještě. No, tu lupnu sem. Semka lupnu motor. A tady klupnu hezky pod ten motor. Tak, tady k krumpáč nemáme, krumpáč došli. Tak si vyrobím, neviděl jsem tady stick. Ne. No dobrý, mám dva u sebe. Tak si uděláme tady z těch modrých, když jich máme dost. Safírovej. Tak, a sem bychom mohli hodit redstone torch. Teď přemýšlím. To je nesmysl. Si udělám na něco jiného Titan. Si dám ještě jako nějak. Jsem to chtěla, aby to dávalo. Taky. Si ještě udělám asi jeden tady tenhle ten. To je Steam. By dávalo 4, no. To by peklo jinak. Iron. Iron, To je dobrý. A vidíte, že to fakt jako šrotuje dobře. Gold, iron, copper, tin. Jo, tak tam něco lupneme, tam je. Může to šrotovat. Jo, tady už to máme. Dáme až potom. Tak. Vidím, že to funguje. No. Já nevím. Já bych řekl, že pro tento díl by to mohlo být všechno, protože já už nevím, tady tohle nám funguje, si tady postupem všechno vymaceru. Ano, vím, dalo by se to, že tady by byl oranžový a oboje by to šlo do té pece, ale já to chci takhle přes čestku. Jo, ještě si uděláme poslední věc. Takovej pro mě docela podstatnou tady k tomu. Tak si tady udělám. No, já vím, že toho kupru budeme mít víc mnohem. Takže já si udělám kuprovou. Tak. Hop, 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 hop. Tak, si ji potom zvětším. Tady tato, mně se tady totiž moc nelíbí. Tak sem dáme kupr. Jo, je větší, tak to je dobrý. Ještě tam hodím si ten iron, ať to mám všechno. Jo, a vidíte, že tady to funguje. Tak by jsem ještě semka mohl si dodat nějaký to uhlí.
To by nebylo špatné, tady máme 33 uhláků. Lup to tam, všechno tam lupnem. Ať máme na delší boj. Padlo nám něco? Ne. Co teďka macerujem? Zlato. Tak se kouknem, co nám může padnout ze zlata. Se tady vždycky omlouvám, jak to trošku spadne. Nebo spíš nespadne. Pulverizer, ne. Zlato taky vždycky, jenom zlato. To je dobrý to vědět. Jo, mě to nevadí, jako ono by to šlo udělat jako rychlejc, aby to peklo, ale proč? Taky to vypeče, když to potřebuju. A tady taková čestka potom, když si tady podíváme, Cooper, potom tady máme Cooper na Iron, nebo Cooper to Silver. Ta Cooper to Silver bude Silver. Musíme si počkat, máme jaký. Silver. Tak, teďka si tam necháme udělat ten silver. Já si tady nechám udělat nějaký ten silver. To bude chvilku trvat. No, že bychom si udělali ještě jen tady ten. Dneska by mohl být ten díl delší, že? Že by mohl být delší. Mohl. Kolik jich potřeba na to Cooper tu silver? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm a jeden Cooper. Takže jeden Cooper a osm. To bude ještě chvilku trvat. No. To nevadí, ale. To nám vůbec nevadí. Se zatím koukneme, co se dá všechno. Takže tady, když to budeme pulverizovat, tak máme 10% šanci, že nám padne zlato a tady já se omlouvám vždycky, jak se to trošku kousne. To mám nikl. Zajímavý. A poslední to máme Iron. To je dobrý. 4, tak peč, pícko, peč. Je, výborně, už si to můžeme udělat. Já vím, aby to šlo takhle, no tak jeden ten Cooper obětujem. Silver to gold. No. Hop. A je velká. No, možná tady necháme tu silver. Gold. Gold to diamond. Ta diamond není zase až tak drahá. Ale silver to gold je levná celkem. Nemáme. Pokolikátý. Když tak mě napište pokolikátý, už jdu ven takhle pro jedno. A já pak říkám, že už tam nendu. Tak, a co se tam bylo za potřeby? Gold ještě. T-
Tak a zlato. Jeden silver. Tak si to dáme dneska tu hodinku. Jo? Tak. Hop, jdeme. S tím silver mě to přijde levnější, ta zlatá. Nevím. Ta gold je hodně velká, co si pamatuju. No, ta je velká, no. Dost velká, fakt hodně. No. Když tak mě napište, kde by jsem se měl zabydlet. Fakt. Nevím, jestli mám bydlet tady v té pyramidě, nebo kam se mám přestěhovat. Napište mě, budu rád. V příštím díle asi buď si něco ještě ukážeme tady z tohoto. A nebo... nebo co? Nebo půjdeme prozkoumat okolí, to si taky napište. Lít? Co se z toho dá udělat z lít? Přepect? Single use butter? Single? Co se tady z těch baterek dá dělat, to mě taky zajímá. IR baterka. Pěkně drahý. A co se z toho ingotu dá dělat? Aha, tak to budeme potřebovat. Redstone Energy Cell. Multimetr. Aha, Energy Tesseract. Tak to bude potom potřeba. To je z čeho mě to padlo? Z zlata to nemohlo být. No. Možná někdo mi říkal, že tady to je šílený. Je to šílený, to jsem si toho vědom sám, že to je šílený. A určitě jsem rád za každý like, který k tomuto videu dáte. Podpoří mě to strašně moc v tvorbě a bude to asi tak jednou za ten týden. Cca. To bude vycházet. A jak vidíte, krásně se nám to tady děje. Golden, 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 golden. Golden iron water blue. Wow. To zajímavé. To jsem se jenom tak koukal. Jo, vidíte, krásně to tady funguje. Vím, možná by to šlo určitě. No, ne, možná to by určitě šlo jednoduše. Jo. Nekončíme. Ne, ne, ne. Já nebudu teda plýtvat uhláky, já to lupnu normálně prach prostě sem. Nechám si to tady vypít a to nejdůležitější jsme si zapomněli udělat. Se ještě kouknu. Co? Sunbrick. Kokour. Jo, toto jsem si chtěl udělat, takže to není zas až tak. Já jich potřebovat. 9, 8 jich budeme potřebovat. Takže 8x 5 to máme. Ach, ta matika. Zatím si to tady necháme vypálit. 8x 5. Takže půjdeme tady raz, tak to máme, tak to máme jedna, dva, tři, čtyři, pět, dvakrát, jedna, dva, tři, čtyři, pět, to máme, ne, nebudu to počítat, že si to tady hezky natěžíme, hnusím si to tady před barákem.
jinak tady možná nebudu bydlet a jestli jo, tak si to tady potom se dám zpátky. Tak jdeme domů. Tak kolik se nám jich tady udělalo? 8. Tak aspoň, tak to máme 2. Takže, jak to tam bylo? Tak, tak, tak. Tak. Tak já ten pulverizér zkusím vypnout, jestli to pojede rychleji. Jeď rychleji, jeď. Třeba by to jelo něco rychleji, protože vidím, že tohle možná přetáhnu. No to ne, možná to určitě přetáhnu. Takže, tak. No já to potřebuju, aby jsem mohl si víc užívat hraní. Tak to máme. Nech potřebujeme 8, ne? Ne, co to kecám, takže dole budeme potřebovat. Raz, dva, tři, čtyři, 5, 6, 7, 8, 9. No to mnohem víc. Jenom 9 na spodek. Docela dost toho ještě tam padne. Já se nechtěla plítvat zbytečně moc koulem. No. Teď se přemýšlím. No, protože tam se dělá z Railcraftu tapecie. Jo, Railcraft. Co to už to je plný? Ještě ne. To až bude plný, tak tady tohle pojede mnohem rychleji. Šup, už to bude za chviličku plný. A vidíte, že to tam celkem aj rychle přibývá, musím říct, na můj vkus. Tady se to nějak tak udržuje. No, 6 Minecraft joulů. No, nic moc, že? A to je plný. Tak zapnu to, tak to pojede úplně rychle, ne? No jasně. No. Šup. No. Hop. Nalupej to tam co nejvíc. A už. Dobrý. No, nezrychlili se nám to o něco. Že tady by nám to mělo stoupat. No, vidím, že nám to jede rychleji. Podíváme. 2 to dělá. No, vidíte, že ta pec jede už fakt jako rychle. Možná by nebylo špatný udělat si motor pro každý stroj. To by nebylo špatný. Ale peče to teďka celkem mají rychle, musím říct. Vidíte, že už to peče fakt jinak. Je, už jich tady mám dál. Takže. Tak. Jo, dneska musím stihnout ještě 2 věci, takže tenhle díl je opravdu nabitej. To je jakože fakt, že jo.
Tak ještě jeden a máme spodní. Jo. Takže to fakt peče hodně rychle. Tak, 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 tak. Já si možná budu muset ještě jít natěžit. Ne, to jsem, ježiš, to jsem nechtěl, jsem zase stavěl něco úplně blbýho. No jo. Pět. Tak já si to jdu zatím tady postavit, ten spodek. Kde bychom si to postavili? Nějaká super místečko. Aha. Torčky. Tak, a tady bychom to mohli... Sandstone, jo. Tak to tady zabarikádujeme, aby nám tady nemohl nikdo. Tady ty schodiště to vybouráme. Tak. Tady to dáme tak, tak a už to je. A tady můžeme si to postavit hezky, tu kokoun pícku. Tady. Jo. Tak. Vidíte, jak vypadá základ. Tak. Tady si skočíme, aby nějaký cihličky měly být. Doufám, že nám to bude stačit. To nám stačit nebude. Ani ten písek nám nestačil. Jsem to tady celkem ale hodně jako rozgrifoval. Tak. Tak, tady ten písek. Potřebujeme fakt hodně, to jsem ani čekal. A je to fakt celkem, ale musím říct, že ten Railcraft je hodně drahý. Jsem měla říkat o kopání písku. To fakt nevím. Tak. Hop, hop. Tak. To by jsem tady mohl, když tak ten... No, vidíte, teďka to tady úplně jinak jede. Myslím, že to tady... No. Jede to úplně akorát. Takže... Jo. Kde pak to máme? Tady to máme. Tak. Tak. Tak, tak. Tak. Tak, je tady nám to došlo, tak. Tak, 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 tak. No. Takže, to já se potom nechám, teďka se půjdu vypravit hledat Gravel. Jo, jo, Gravel budu hledat. Ne, Gravel, já už úplně... Ne, ne, dneska už to musím ukončit. Já se do příště porozhlídnu po Clay a uvidíme se příště. Tady dáme Ignore it a jedem. A vidíme, že to fakt jede hodně rychle, takže... To je z tohoto dílu vše.
Já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže čus. Takže čau. Jo, ještě pokud se vám video líbilo, dejte like a napište mi komentář. Strašně mi to potěší, každý like, bude to video možná i dřív. To ještě uvidím. Takže čus.